Že přeju vám dobrý večer, zapnul jsem nahrávání, vítám vás tady, vážení přátelé, investoři, noví klienti. Dneska bych vám představil na začátku akce, které máme teď v nejbližších dnech. Velmi krátce bych vám představil naše zážitky, zkušenosti z Lotyšska, Jurmaly a Rigi, kde jsme byli. Pak bych vzal technickou prezentaci a zmínil bych se vám i o naší cestě do inovativního Skyway centra v Dubaji, bych vzal taky velice rychle. A pak bych vám řekl ty finanční možnosti připojení se do Skyway Capitalu a využít tu spolupráci. Takže na začátku, co tady máme? 17.8. je Ecofest, den otevřených dveří ekotechnoparku 60 km od Minsku v městečku Marina Gorka. Doporučuji tento výlet si udělat, je to na 4 noci, letecky je to bez víza, pokud byste jeli pozemní dopravou, tak je nutné mít vízum. Za nás určitě doporučuji, na této akci vám přijdou úplně jiné vize, myšlenky, které vás doprovázejí doposavať, byť jenom opravdu třeba na těch webinářích dnešních, které jsou, my vám přibližujeme ty živé události, které se dějí, fakta a reality, které jsou. Další akce, na kterou bych vás moc rád pozval všechny, vemte je jak v mateřské školce, vemte si kroužek do ruky, přiveďte své nové klienty, investory, který čekají jenom trpělivě, netrpělivě na to, až Skyway zaujme tu prestižní značku na světovém trhu v dopravních transportů. Ti noví klienti už nemusí tak dlouho čekat a my je nemusíme přesvědčovat o tom, jestli existujeme, ale my jim jenom ukazujeme, že jsme již na tom veřejném trhu. Takže tady dovolte pozvání 7.7. Je to neděle, je tam Cyril a Metoděj, jsou to dny volna. Tato neděle ukončuje ty svátkové dny a věřím tomu, že tak, jako jste věřili před x lety nebo před x měsíci a zainvestovali jste do tohoto projektu, vemte ty lidičky sebou a přiveste je na tuto akci. Minulá konference 2.6., kde bylo 60 lidí a ta konference se obrovsky povedla, tak my ji chceme jenom zduplikovat, zopakovat, ale chceme ji zduplikovat i s více lidmi, investory, tak, aby tam bylo přes 120 lidí. Tady je nějaký program, co přinese nám konference, zde jsou platební podmínky. Můžeme vám samozřejmě přes aktivní lidi, tak je získáte ty informace a můžete se připojit. Tak teď už bych přeskočil tedy na Lotyšsko, Jurmalu. Tady vidíte Norbert Olach, Slovensko, Dáša Chlebíková, Milan Trčka, kurátor České republiky vzadu, Míra Kuchválku. Z Olomouce Katka Machová, tady od Humprechtu, od Sobotky, Jarmila Flajsigová, Přerov, má maličkost v tričku Skyway, kde se podivovali ředitelé, jaké to mám nádherné tričko. Není tam vidět ale pan Junický, který je na mých prsou a v mém srdci a i na mém srdci.
Tady vidíte, jenom jestli to je vidět, Izrael, Litva, Lotyšsko, Rusko, Estonsko, tady dole je Holandsko, Belgie, Česko, Slovensko a další země, které se tohoto školení řečníků zúčastnili. Vedení jsme měli od zajímavého člověka, který přesně tak, jak všichni zjišťují ten svůj potenciál v tom životě, tak toto byl takový, já to řeknu ze svého srdce, tak jak jsem to pochopil a slyšel, takový tuctový zaměstnanec, pracovník. A najednou zjistil, že by se mu chtělo pracovat s lidmi. No tak má 15-letou zkušenost s tím, že učí divadelníky stát na pódium, mluvit, říkat ty slova tak, aby to ty nové klienty nebo diváky, aby je to zaujalo. A tady třeba je 6 bodů. To znamená hned na začátku si udělat nějakou bombovou frázi. Třeba moje fráze je taková, že já jsem opustil zaměstnání po 25 letech během jednoho jediného dne. 7 hodin ráno volám mému vedoucímu, že potřebuju skončit. No tak jsem ve 2 hodiny prostě skončil. Odešel jsem středem, ani jsem se s mými kolegy nerozloučil. Chtěl jsem to udělat posléze, po 3 letech. Ale doba už je jiná. Takže jsou tady ty zvláštnosti, my jsme si to užili. Následují celé dopoledne, až někdy do 2 do 3 hodin jsme měli toto školení řečníků. A co on nám v rámci vlastně projektu, co on nám sdělil? Vážení, máme problém v dnešní době v autodopravě? Máme. Máme řešení? Máme řešení. A máme a můžeme jít do akce? No, můžeme jít do akce. Čeho se bojíme? Pár lidí vás opustí, pár lidí, nebo mnohem více lidí se vás obklopí, protože zjistí ten potenciál a zjistí, že vy jste najednou tou změnou v jejich životě. A tak to je, tak to funguje. Já to doporučuji. Jakékoliv školení, jakékoliv konference, jakékoliv webináře, jakýkoliv osobní rozvoj vás jako jedince posouvá dopředu. S myšlením, ve vědomí, se změnou v okolí a dalších věcí, které se s vaší změnou, které se v tom životě mění. Milan Krčka, Dáša Chlebíková, Kate Jacobs z Belgie, ona má fyzioterapii. Rád bych vám tady představil Christiana van den Vivra z Belgie. Je to doktor. Doktor, který se šel věnovat dopravě. Ale co v té dopravě on zjistil? No bezpečnost pro lidi, pro zvířata, pro životní prostředí. Doktor vědomě změnil své povolání a šel prezentovat, propagovat Skyway Capital. Unického strunovou dopravu. Vedle něj stojí Patricie, ta je z Holandska a je to bývalá učitelka. Má zkušenosti ve finančním sektoru a tato osoba byla totálně fyzicky, psychicky i finančně na dně. Má příběh. Kristián má příběh. Kate má příběh. Dáša má příběh. Milan Trčka má příběh. Já mám příběh. A příběhy jsou hnací silou pro změnu ve vašem životě. Říkejte to lidem, jaké jsou vaše příběhy tady spojené se Skyway Capital. Jedna z věcí je, tady je, Kristian tady jmenuje 5 zvyků, které teď v tuto chvíli
téměř všichni lidé prožívají. Což je třeba první bod, je vyhození pod stresem, negativní myšlení, hry a ztráty, nikdy nepřijímací změny. A samozřejmě to poslední, sny máme příliš malé. Sněte. Ty sny máte. Vraťte se do dětských snů. Vraťte se tam, kde jste najednou koukali do neznáma a představovali jste si to, že jste byli kosmonautem nebo že jste jeli v závodním vozu. A další věci, které jsou s tím spojené. Tady už přepínám na druhý den. Lotyšsko, Riga, konference. Lotyšská konference 15.6. Tento mladý muž se svojí maminkou zjistili potenciál ve Skyway Capitalu. Teď jsou přední lídry v Rize a doporučují, propagují naši společnost dál a dál. Připojují nové a nové klienty. A co tady vidíte na obrázku? Dnes jsme měli zkušenost opět na dálnici R10 Mladá Boleslav Praha, kde kamion přejel z jednoho pruhu do druhého pruhu, zničil prostřední svodidla, byla to cisterna. Zastavil provoz. Já si myslím, že to bylo, bude to jen moje domněnka, ale na půl den zastavili provoz. Totálně. A to tady vidíte, na kontejnery nahoře, závěsné a podvěsné. A dole volný prostor. Můžeme tady převážet jakoukoliv cisternu, jakýkoliv nerostné bohatství, jakékoliv oleje, paliva všeho druhu. Pan Minický to má vymyšlené. A máme tady ekonoma Skyway Capitalu, jednoho z ředitelů, Vladimíra Máslova. Na obrázku vidíte, té tmavé obrázky je to, co už je certifikováno. A to, co je světlejší v těch obrázcích, tak to je příprava na certifikaci. Jinak pan Máslov je velmi, velmi přátelský, velmi inteligentní, obrovský duchovní člověk. Věřte tomu, tento projekt Skyway přitahuje tyto lidé, tyto lidi, kteří jsou odvážní a vědí, jak dokáže vědomé myšlení ovlivňovat to podvědomí. A tento člověk je od roku, tuším, že snad 2012 je tady ve Skyway, je to ekonom, vysokoškolák a má vystudovanou elektrotechnickou školu, vysokou školu. Jeho prognózy jsou velmi zajímavé a jsou to ale jeho prognózy. Bereme je s trpělivostí, bereme je s určitou nadsázkou, ale má své zkušenosti. Tomu člověku je 72 let. Tady je výpočet Vladimíra Máslova, kdy se spouští etapy adresních projektů a kde návratnost adresních projektů by se počítala podle velikosti adresních projektů mezi 2 až 5 lety. 2,5 až 5 let. Takže tady vidíte tu šipku, tady je rozvoj nějakých adresních projektů, tady je napsáno fáze nebo další fáze výstavby projektů, které máme připravené. Vězte, že je máme připravené. Pak tady máme opět jednoho z ředitelů, Alexeje Suchodojeva. Taky
obrovský přátelský člověk, duchovní, inteligentní člověk. Co tady vidíte? CO2. Řeší teď dosavadní automobilový průmysl snížení CO2 a emisí? No řeší. No ale my nemáme. My CO2 nemáme. Takže my můžeme projít tou krajinou, aniž bychom ji ovlivňovali. Jeden z dalších obrázků, rusky skoro, je v překladu znamená brzo. To znamená odkrytí prvního liniového inovačního centra Skyway v Dubaji. A věřte tomu, že po prvním odkrytí tohoto centra se spustí další a další projekty. Jedna z dalších právě přednášejících byla Patricie z Holandska. Jaké máme pro nás informace? Máme fungující kabinet, nebo takzvaný back office. Máme tam 21 důležitých dokumentů, které můžeme předložit novým klientům tak, aby se cítili bezpečně. Aby i my, co jim to doporučujeme, aby jsme věděli, co klientům můžeme předat za ty správné informace a hlavně z hlavních zdrojových webových stránek. Za druhé máme webináře, máme tréninky, máme workshopy, máme konference. Každotýdenní televizní noviny ze Skyway Capitalu, oficiální webové stránky Skyway Capitalu, RSV systému, webové stránky pana Junického, mezinárodní konference, konající se v různých koutech světa. Co teď máme? Ecofest 17.8., jak jsem se o něm zmínil. A co samozřejmě by mělo být fungující? No, sponzoři by měli být fungující. Klient, který vás pozval na spolupráci do společnosti Skyway Capital. A za poslední, tak máme své kurátory. Tak jako tady v České republice, Milan Trčka, na Slovenské republice je František Solár a další kurátoři vznikají. Co si víc můžeme přát? Teď máme všechno v ruce. František Solár, kde měl jednu z přednášek, co se týče duplikace a věcí fungujících ve Skyway Capitalu. Milan Trčka, kde byl ohodnocen jako top expert. Kate Jacobs z Belgie, také ohodnocena jako top expert. A teď si nespomenu na jméno, ale jak vidíte nahoře, je částka v dolarech 1500 dolarů. Co to znamená? No, měsíční paušál pro tyto tři lidi. Je to odměna. Je to za tu práci, za tu těžkou práci, která je s lidma. Mohu to potvrdit, jsou to mé zkušenosti. Ale to už je paušální částka, ke které se můžete i vy dopracovat. My po té cestě jdeme také. No a tady je ta naše skupina silná, kde jsme se přesvědčili o tom, že konference jsou nutné, školení jsou nutné. Je to pro osobní rozvoj, osobní růst, rozšíření si vědomostí od specialistů, od profesionálů, od speakerů, které už na té cestě jsou, ale také začaly. My také začínáme, ale ty zkušenosti sbíráme a jakmile je nabereme, tak je budeme předávat dál.
Jedna z našich přátel a kolegyň, Milenka Adlerová z Hranic na Moravě. Tady už se jmenoval a zde máme dceru Andrejku, Jarmilky Flajsigové, která žije v Rize a zúčastnila se i toho školení řečníků a zároveň i konference druhého dne. A následující den nám i jako průvodkyně, tak nám ukázala i město Rigu. Velmi krásné a zajímavé město. Tak, to bylo vše. To je to, co jsem chtěl vám říci. Tak a teď přepnu tady na základní prezentaci. Tak, co máme? Co máme před sebou, co máme v ruce, na co si můžeme šahnout? Je to globální projekt multifunkční dopravy nové generace 21. století. Já někdy tvrdím a říkám, že jsme doprava 4 v 1. Závěsná a návěsná vedle pevné estakády můžou být 2 umístěné a můžou jet protisměry. A ještě ke všemu je 100% bezpečná, protože na těchto estakádách se nemůžou moduly nebo naše stroje potkat proti sobě. A kdo za vším stojí, kdo je autorem, duší, mozkem naší technologie, tak je Anatolij Eduardovič Junický. Vědec, vynálezce, vizionář, generální konstruktér Skyway společnosti. Přesněji řečeno string technology, to znamená strunová technologie, kolejnicová strunová technologie. Více jak 150 patentů a vynálezů v této oblasti, ale nejen, pardon, nejen v této oblasti. On má více rozdělání v oblastech chemie, bioinženýrství, elektrické energie, stavebních konstrukcí, dopravních konstrukcí a další vzdělání ekonomické. Zlatá triga. Tato cena byla udělena v Praze v hotelu Ambassador v červenci 2017 za inovativní technologii. Pan Junický si ji vyzvedl osobně. Pan Junický je vidět. Prezentuje se na všech sociálních sítích. Kde a v jakém projektu jsou takto zakladatelé nebo propagátoři svých myšlenek a projektů, kde jsou takto vidět. A ještě ke všemu, pan Junický má před sebou flipchart, tabuli a ukazuje vám, kreslí vám vyloženě tuto technologii tak, aby jsme ji všichni pochopili. Všichni do jednoho, jak je úžasná, inovativní, revoluční. Vždyť i to ministerstvo dopravy Ruské federace uznalo Junického dopravu za inovativní, revoluční s rozvojem do globálního světa. Vždyť tam sedí ty akademici, podnikatelé, doktoři, na ministerstvu dopravy Ruské federace. Tak, aby jsme vznikli, tak potřebujeme nějaký plán. Ten vznikl v roce 2014. Vydání plánu na 15 etap. My jsme se připojili v 6. etapě v květnu 2016. A co jsme měli v ruce? No, měli jsme v ruce jenom papír. Papír, vizi, iluzi, myšlenku. Nic víc, nic míň. A tady je psáno, že tento projekt bude stát 300 milionů dolarů, že bude mít dobu výstavby
roku 2015 až 2018, ale pozor, jsme ve startupové fázi a v této fázi se mohou udít různé zvláštnosti, změny plánu, změny financí a tak dále. Ale na to je duše celého projektu Anatolij Junický, který dokáže říci v ten daný čas a v ten správný čas, co se má udělat, co se má vyrobit, co se kde má přivést, odvést, kde komu má zatrhnout kontrakt, smlouvu, protože odvádí špatnou práci, třeba v rámci betonu a tak dále. Jsme v obrovském projektu a tady byl daný plán. A ten plán se může jakkoliv změnit. Ale za 3 roky jsme toho udělali obrovské množství. A to, co tady teď vidíte, tak to je realita. To jsou fakta, které před náma stojí fyzicky, jednoznačně. Ty se nedají jen tak někam zahrabat do seníku, ale tak, že před náma stojí. A pán Junický nám za naše investice nám tu kvalitu odvádí ve správný čas a za malé finance. Co je tou součástí celého našeho modulu? Tak, aby to dokázalo jet, tak jak vidíte třeba za mnou na tom rolapu, ten Unicar, 6-místní, 8-místní, tak aby dokázal jet. Tak to je motor kolo. Je to ocelové kolo, které se pohybuje po ocelovém nosníku, kde uvnitř jsou předpjaté strunové, předpjaté ocelové struny a jsou zality speciálním betonem, který je proti hluku a antikorozi. Je vyvinutý bezpečnostní systém, který 100% zabraňuje proti nehodě, vykolejení. Tady vidíte samotného pana Junického s Michalem Kryčenkem, který je moderátorem a speakerem pro strunovou technologii. V dnešní době komerční doprava, spalovací a dieselové motory, tak mají tyto technické parametry. Vidíte, že tady jsou 25x více nákladové než naše doprava. V rozdílu s tím, co my spotřebujeme při rychlosti 150 km, při stejných cestujících a při stejné konstantní rychlosti a vzdálenosti. Takže tady vidíte ten motor kolo, to dá se říct přirovnatelné k normálnímu kolu jako na kole. No a oproti tomu konkurenčnímu, nebo respektive to není ani taková ta konkurence. My jsme alternativou v dnešní době. No a co máme tou pohonou, co nás nabíjí, co je ta elektrická energie, která je přenášená právě do toho motorkola, no tak jsou větrné turbíny, které jsou umístěné právě v tom ekotechnoparku a solární panely, které nám přenášejí do té energie, do toho motorkola. Já se omlouvám, já budu muset zavřít dveře, protože tady ten můj pejsánek tady nikoho tady zjišťuje. Věci se dějí. Tak a tady naše vlastně první seznámení s dopravou na Ecofestu 2017, kde jsme se touto dopravou zatím ještě nemohli svést.
Mohli jsme nahlédnout, ale to bylo vše. Pak přichází a tak tady je, co řešíme? Co řeší naše komplexní doprava? Městskou dopravu, nákladní dopravu, vysokorychlostní dopravu. A jaká je naše doprava? Univerzální. Je absolutně lehce integrovatelná do jakýhokoliv prostředí. Bažiny, řeky, hory, na otevřený moře, překlenutí různých vzdáleností a tak dále a tak dále. A co řešíme? No dnešní zácpy. Nákladní doprava může být velmi, ale velmi rychlá. Jak při nakládce, tak i při vykládce. Co se týče sociálních důsledků, já říkám, že je to obrovské ušetření času při cestování. Třeba dneska ten prožitek s tím na R10. Vemte si, kolik stovek nebo tisíc lidí nikam cestovalo, za nikým cestovalo, anebo letělo. A teď si vezměte, že tady zůstali celý půl den, aby v té zácpě na té dálnici. A nejen to, bylo obrovské vedro, to znamená puštěné klimatizace a puštěné motory. Co tím v této oblasti se zatížilo to životní prostředí těmi emisemi? No a co my v podstatě neřešíme? Nemáme ty násypy, výkopy, zabírání půdy. Výfukové plyny nejsou, protože jedeme na tu elektrickou energii. Žádné posypové soli v zimě. Mikročástice z pneumatik. Vysoké napětí nebo elektromagnetické vynutí. Nějaké pole s vedením těch elektrických vedení. Volná migrace živočichů. A žádné narušování pozemních a povrchových vod. Nízká spotřeba energie. Co bylo tou i nejaktuálnější a nejdiskutovanější otázkou, když pan Junický se rozmýšlel, jestli navštíví Čínskou lidovou republiku nebo Indickou, nebo Indii. Vyhrála Indie, protože se ukázalo, že jeho svátost Dalai Lama má velký rozhled nad inovativní technologií, má velké znalosti a vlastně i ta cesta přinesla v květnu 2017, tak přinesla posvěcení naší technologie. Jak říkám, naše technologie nebo náš projekt teď za poslední dobu oslovuje velmi významné lidi, kteří se zaobírají s pozitivními myšlenkami, s pozitivní energií. Věří, že něco takového mezi námi je a tito lidé dávají právě této technologii velmi obrovský význam v budoucnu. Ukázal bych vám tady stovky obrázků z výstav a z veletrhů z různých zemí a jedna je tady, kde byl prvně představen 18-místní unikár. Tady vidíte otvor, kde je na tu jednu na ten jeden ocelový nosník. Tady ta teleskopická anténa nebo vidlice je právě pro ten jeden z bezpečnostních systémů, který je
Je to bezpečnostní prvek, který je na každém modulu našich Unibusů, Unicarů, Unilotů, Unitracků a tak dále. Takže jedna z dalších výstav. No a já jsem dneska v mé skupině posílal zajímavý certifikát. Zkusím ho najít a dám vám ho na kameru. Protože jakákoliv služba, jakákoliv firma, jakákoliv podnikatelská činnost, tak je musí být certifikována. A ty certifikáty něco splňují. A jako tento náš certifikát od Mezinárodní unie veřejných doprav, který byl udělený v únoru 2018 naší dopravě, tak splňuje a má určitý význam. Já jsem dneska byl na v Praze na oční klinice a když jsem vcházel do dveří, tak tam měli na nevím, jestli to bude vidět, ale asi ne, když to tak jako vidím. Není to vidět. Ale je tady certifikát, píše se tady. Spojená akreditační komise IČO, která byla založena evidenční číslo a je tady certifikát a udělení akreditace Všeobecné fakultní nemocnice v Praze. A je to o tom, že tato nemocnice má špičkové zdravotnické zařízení pro pacienty. A tento certifikát je platný do 15.6.2020. Jak říkám, každá společnost, která vstupuje na trh a tak, aby byla tou prestižní značkou nebo měla ty služby opravdu adekvátní v současné době, tak každá společnost musí tyto certifikaci získat tak, aby byla pro veřejnost uchopitelná, uvěřitelná a bezpečná. A co tato společnost, ta Mezinárodní unie, nám říká? Sjednocuje 1400 dopravních společností a výzkumných organizací ve více než 96 zemích světa. Jestliže vy to víte, tak naše společnost je už ve více než 200 zemích světa. A co je jádrem této platformy, této Mezinárodní unie? Sdružuje více jak 18 000 profesionálů z odvětví dopravy a různě a napomáhá při komunikaci s dopravními úředníky a zástupci médií. No co víc si přát? Jeden z dalších certifikátů, který jsme dostali v lednu 2019 od společnosti SAI Global, která pomáhá společnostem zvučních jmen, jako je Coca-Cola, Hewlett Packard, McDonald's, Amazon a další různé společnosti, které v dnešní době hejbou světem, ale samozřejmě i tím finančním. V základní prezentaci, kterou všichni máme v našich kabinetech a na našich hlavních webových stránkách, kde máme umístěné i naše podíly, tak je tam tento obrázek na prezentaci, kde moskevský malíř zvýraznil Moskvu v roce 2114. Pan Junický ji o 100 let předběhl. Jak vidíte, tak v Moskvě nahoře se prohánějí nějaké stroje. Ty stroje prochází i budovou. No a my máme už v dnešní době reálnou
dopravu, kterou ukazujeme ve veřejnosti. Jeden z dalších projektů, který pan Junický má, tak je výstavba ekodomů a výroba humusu, který je umístěný právě na střešním podkladu, kde může být vytvořena zahrada, ovocná zahrada, zeleninová zahrada, speciální okna a samozřejmě i umístění domu tak, aby bylo proti světovým stranám a aby v tomto domě byla udržitelná teplota bez klimatizace, bez elektrické klimatizace a udržitelná teplota v rozmezí 22-23 stupňů Celsia. Jeden z dalších domů, no jak by se vám líbilo bydlet v takovémto ekologickém domě? Já třeba ten bazén nemusím mít, protože pokud bude tady ta doprava, tak já v Chorvatsku s celou rodinou bych byl za 2 hodiny. Dal si oběd, zaplaval si v moři a večer mohl jet na večeři třeba zase domů. V roce 2016, kdy já jsem se kvalifikoval a zapojil jsem se na spolupráci do společnosti Skyway Capital, tak bylo 200 zaměstnanců. V dnešní době je přes více jak 900 zaměstnanců, kvalifikovaných designérů, inženýrů, právníků, kteří vědí, co Skyway Capital nebo Skyway strunová technologie znamená. A rozrůstáme se. Máme nemovitosti v Minsku. Vlastníme je za více jak 52 milionů dolarů. Tato částka přesahuje základní jmění traktorové stanice v Minsku a přesahuje to základní jmění největší běloruské banky. Pan Junický odvádí klasický zdravotní a sociální dávky za zaměstnance v Bělorusku. Je to klasická certifikovaná společnost, která musí v Bělorusku fungovat jako ta traktorová stanice. Jsme viditelní, jsme znatelní, jsme uchopitelní a můžeme se jet i podívat do toho Minsku. Do toho ekotechnoparku 17.8. Tady vidíte ty budovy. Technologická budova, kde se vyrábějí technické traťové systémy. Technologické. Pan Hrnický, kde prochází celou výrobou, řídí si svoji výrobu. No tak vždyť je to taky duše celého projektu. Vždyť on ví, jak se to má všechno vyvinout. A teď si vemte, že my za 3,5 roku nebo necelé 4 roky jsme vyvinuli 9 dopravních systémů, z toho 6 traťových systémů. Za 4,5 roku nebo za necelé 4 roky, začali jsme v roce 2016, se začalo fyzicky něco stvárňovat. A ty počty jsem vám řekl a za a. Já s mými zkušenostmi ze Škoda Mladá Boleslav, kde se vyvíjí jeden automobil, jeden druh vozu, samozřejmě v těch typech, jako je klasik, komfort, elegance, Laurin Clement, v těchto druzích, tak tento vývoj trvá 5 let. Jedné značky, jednoho toho, jedné té značky, ať už to je Superb, nebo ať už to je Scala teď v tuto chvíli, nebo Kodiak, nebo Karok. 5 let to je. 5 let. Ještě palec. 5 let trvá výroba. Jedné značky, jednoho typu. A my máme 9 druhů, z toho 2 nákladní, a máme 5 traťových. Traťových systémů. A to mluví ty budovy, které tam jsou.
do toho, které pan Junický v podstatě musí být, to jsou funkční, říditelné, absolutně plně automatické budovy, které řídí ty naše systémy. My sami jsme se byli přesvědčit, že existuje manželka pana Junického, Naděžda Kosareva. V kanceláři jsme přímo byli. V této budově ve druhém patře sídlí pan Junický, ve 12. patře sídlí marketingová ředitelka a Naděžda Kosareva. Naše skupina v roce 2018, kde jsme vyjeli, přijeďte, pojďte s námi, přihlašte se, zavolejte, vždyť jsme všude vidět. Na Facebooku, na WhatsAppu, na Instagramu, na Telegramu. Děláme veřejné přednášky, přijďte na ty veřejné přednášky, ať se dozvíte o těch informacích, které jsou. A co je teď tím nejdůležitějším krokem? Spojené arabské emiráty, které zjistili v těchto 12 bodech, že naše doprava je absolutně inovativní, revoluční. Je to doprava, které emiráty zjistili, že to chceme. A my si ji tady postavíme. Postavte nám ji tady a my vám dáme desítky a desítky projektů do ruky a vy je tady budete moct vystavět. Co víc si přát? 3 roky jsme čekali. Já už to mám přes 3 roky a trpělivě čekám, ale posunuju ten projekt dál a dál mezi lidi. Dalším přelomovým datumem byl sjezd, světový summit, sjezd vlád do Dubaje, kde se sjelo ze 140 zemí, se sjeli účastníci z mezinárodních organizací. Opět tento datum vystřelil obrovské investice plynoucí do strunové technologie. Tato Burj Khalifa tady není jen náhodou, protože tady je psáno, že budoucnost městských dopravních služeb v rámci Skyway Pods nebo SkyPods jsou navrženy tak, aby vytvořili dopravní síť pro výškové budovy. To je na zamyšlenou. A co ministerstvo dopravy v Dubaji, které podpořilo projekt Skyway, z rozpočtu města 19%. Černé na bílém. Je to tady dané. Můžeme si to kdekoliv vyčíst, pročíst, ukázat těm novým klientům, novým spolupracovníkům, co tady máme. Tady dole je správce Dubaje, viceprezident Spojených amerických arabských emirátů a předseda vlády, který sedí v našem unibajku. S ním tady sedí jeho korunní princ. Korunní princ naší technologii propagoval přes aplikaci Instagram v těchto dnech, kdy to probíhalo v únoru. A na Instagramu on měl přes 10 milionů shlédnutí s naší dopravou. To je co říct. No, a naše návštěva v inovativním Skyway centru proběhla v květnu. Chybí mi tady květen, koukám. My jsme byli v rozmezí od 7. do 13. května, když jsme byli přítomni jako investoři v inovativním centru. Zároveň probíhalo školení, konference. Takže my jsme
se určitě podívali také i do města. Měli jsme zážitek tady v Burj Khalifě ze 125. patra. A věřte tomu, že jsme byli stále výše ještě než ty ostatní budovy, které v Dubaji jsou a existují. Tady je z vrchu je vidět ta dubajská fontána, která hraje různé skladby a večer i hraje v různých barvách. No a tady už je setkání, kde jsme nevěděli, že již se setkáme s naší duší a mozkem celého projektu s Anatolijem Eduardovičem Junickým, takže pro nás to bylo obrovské překvapení, kdy jsme se s ním mohli sejít. A jinak tady vidíte ty obrovské přesuny a hromady písku. Tady vidíte už tu podpěru. Jsou to dvě podpěry ve vzdálenosti 200 metrů. Je to pružná doprava. Tady vzadu je kotevní podpěra, která v dnešní době už vypadá úplně, ale úplně jinak. Je mnohem výš nad tím pískem. A jinak v tom uvědomění, prosím vás, tadyhle za můj dášou, tak tady je ta druhá podpěra a tady po pravé straně vidíte vlastně ty pruty, ty železné pruty, které z té kotevní podpěry a vlastně ze země vyčuhují. A vemte si, že pan Junický staví podruhé tento park, ale v jakém prostředí? V Marině Gorce je, může být tak minus 20, minus 30 stupňů. Tady je plus 40 stupňů a i více. A teď si vemte, že my tady tu dopravu vlastně vyzkoušíme v těch jeho uváděných teplotních rozdílech, které jsou napsány v naší Bibli 100 otázek a 100 odpovědí. Že naše doprava dokáže rozmezí stupňů ve výšce 120 stupňů Celsia. To znamená, když si to tak jako porovnám, tak je to minus 60 až plus 60. Co víc si přát? Tady vidíte, že jakmile se něco v Emirátech odsouhlasí, tak vznikají obrovské, ale obrovské billboardy, co, kde a v jakém území bude stát. Tady vidíte i, jak my jsme daleko, řeknu tak 30 metrů od této tabule jsme, takže jak musí být veliká. A tady pan Junický, kde říká, bez vás bych tu nebyl. To je mé uvědomění. Ano, nebyl. Ale to jste i vy. Vy, kteří jste podpořili projekt před pár měsíci, před pár lety, tak my bychom tu nebyli. Já bych tu nebyl. Taky před váma bych tu nebyl. To všechno za ty malé lidové investice, které plynou z 200 zemí světa. A tady za náma, co už stojí, a taky už je to teď v této době, v této chvíli už je to v jiné podobě, je to ten ekodům, který je dřevěný a museli jsme, pán Junický přesvědčil předsedu vlády, šejka, že já vám tady ukážu můj experiment, že tento dům funguje, má mnohem jiné vlivy na lidský organismus a uvidíte, že to umím i bez elektrické klimatizace. Tady přijeli dva Afričani, kteří se připojili v roce 2014 do Skyway technologie. A až v dnešní době vědí a
My jsme je naučili na těch konferencích a na školeních, jak mají připojovat další a další lidi. A teď v tuto chvíli, tuším, že jsou z Nigérie, pracují na plný úvazek a spolupracují s dalšími skupinami z celého světa. A tady vidíte moji maličkost a tady, jak to bude vypadat. A tady nahoře vidíte, kde po spuštění té pružné dopravy, to znamená tady, pardon, nahoře, této pružné dopravy, kterou tady vidíte za mnou, která vzniká právě v Šarže, těch 400 metrů, tak tyto traťové systémy už jsou vyrobeny a spustí se během několika měsíců. A zároveň se tím i spustí 15-kilometrová trasa s 21 stanicemi. Jinak už to, tato informace běží na Facebooku, je i popsaná z arabských médií a z arabských magazínů, odkud kam přesně tato 15-kilometrová trasa povede. Uf. Tak, tady vidíte aktuální zdrojový webový server unitsky.com, samozřejmě jeden z dalších projektů liniových měst, kde to bude propojeno s naší strunovou technologií a kde v jedné z výškových budov můžou být školy, v jedné můžou být supermarkety, v druhý můžou být nějaké výrobní technologie a další a samozřejmě s dostupností bez automobilů, bez pneumatik, bez výfuků, bez CO2, tak, aby byla dosažitelnost během 20-30 minut, aby jsme se mohli dopravit do zaměstnání. Buduj Skyway, zachraň planetu. Vzniká náš transformační ekofond, neboli finanční fond, který teď v tuto chvíli získává určitá povolení a s tímto fondem my budeme nadále pracovat v adresních projektech. Vážení, v roce 2016 v květnu jsem se rozhodl na pouhý papír, na myšlenku, na iluzi jsem se rozhodl za tímto člověkem stát. Něco jsem cítil. Intuice zde byla velmi, velmi silná. A já jsem se po další hodině jsem se rozhodl věnovat do projektu hned a okamžitě 150 tisíc korun. Prostě jsem si nakoupil podíly této společnosti, aniž bych hleděl doleva nebo doprava, nebo na co vůbec tyto finance byly vyčleněny. Já jsem během dvou hodin věděl, že tento člověk mi změní život. A tak se i událo. Přijďte na konference, přijďte na webináře, přiveďte další nové lidi, ať zjistí potenciál této dopravy, jaký bude mít globální dosah. Za pár měsíců to není o budoucnosti, o 100, o 200, o 300 letech, jak mi jeden klient řekl. Ne, to je za pár měsíců. A tady vidíte, co pan Junický v roce 2016 slíbil, že v roce 2018 vám na Inotransu ukážu moji vysokorychlostní dráhu. A tak se i stalo. Před ní sedí. A vidíte ten takový ten jeho úžasný, klidný úsměv, jak sedí a říká si, to je můj sen. Ale za ním stojí armáda klientů, armáda investorů. To jsme my, kteří jsme mu pomohli k dosažení jeho snu.
ale on nám pomáhá k dosažení našich snů. Jakmile se ta doprava spustí, začínají se plnit naše sny. Já vám děkuji za pozornost. Teď bych v rychlosti, opravdu v rychlosti, bych přepnul na to, co jsme zažili v květnu 2019. Pan Hynický, vidíte ho. Zde jsme, zde budujeme. Skyway zde nebyl plánován, nebyl projektován, ale šejk řekl, tady to chci mít. A tak se i stalo. Inovativní centrum je téměř 3 kilometry dlouhý a jeho cena skýtá jednu miliardu dolarů. 1 miliarda dolarů je cena tohoto pozemku. Naprojektovaný dům je stejný jako v Bělorusku. Tady, jak vidíte, a bude bez klimatizace. Tropický unikár by se měl umístit během pár týdnů uvnitř do tohoto ekodomu a měl by počkat na spuštění té 400-metrové trati. V Bělorusku je zima, jak jsem řekl a zmínil jsem se o tom, a zde je horko. Písečné bouře přinášejí mořské soli, koroze, ale naší technologií to nevadí a pan Junický to ukáže, předvede to. Šejk prohlásil, že on tady nemůže vybudovat nové železnice, protože nám to bouře zakryjí. Tento obrázek už jste viděli, tento obrázek také. Šejk prohlásil, postavte nám to tady a my vám dáme desítky projektů. Máme. Máme zde 400-metrovou trať. A další 3 tratě se postaví podél hlavní silnice, kde šejk prohlásil, já to chci mít tady přesně vedle této hlavní silnice, kde já budu jezdit. A chci to mít na vlastní oči. Start adresného projektu, no je zde. A pan Junický zde ukáže všechny typy vozidel, včetně nosností až 50 tun. Iluze se těžko prodává. Přesně tak. Mě ji dokázali prodat. V květnu 2016. Já to ucítil. Já jsem tam ten potenciál viděl. Ale pokud někdo vlastní obrovské mění, tak těm už se to musí ukázat, že to jede. Tady i ze slov pana Junického bylo jasně vyřčeno. Zde je těžké mluvit o termínech, protože zde pracuje různá mentalita lidí. Dokumenty jsou překládány do různých jazyků. Jsou tam různé niance. Rozloučil se ze společností, která dodává beton. 5krát musel vyměnit tento beton. A tento rok se začne 15-kilometrový úsek s 21 stanicemi. Další směr je vysokorychlostní trať a hyperrychlostní trať. Pozemky jsou přiděleny v Abu Dhabi. Důvěra stoupá a brzy se začne s mnoha adresními projekty, než se skončí tady v Šarže. To jsou slova pana Junického. Co kdyby teď byl v tuto chvíli vklad 1 milion korun a vy za 5 let měli z podílů zisk 23 milionů korun. Podívejte se na Amazon, Alibaba, McDonald, Boeing, Caterpillar, Facebook. Jaké oni mají procentuální zhodnocení za pár let? No a co my máme? Tohle to bych přeletěl tak velmi rychle.
Tak jak jsem se zmiňoval na začátku, máme televizní noviny týdenní. Tady se už píše a představuje se, že Dubaj má přípravu na 15-kilometrovou trasu. Máme různé konference z různých zemí. Ecofest, o něm jsem se zmínil. Přešli jsme na 13. etapu, lomeno 3. Čeká nás 14. etapa. Termíny nejsou známy. Průběžně se i připravuje vstup na veřejnou burzu. IPO musí něco splňovat. To nám bude představovat na webinářích Vladimír Máslov. Zde nám představil i rozvržení celé společnosti, jak to teď v tuto chvíli plyne a jak je společnost nastavená. Tuto strukturu já jsem ukázal dvěma právním zástupcům a asi tak během 10 vteřin se na tento obrázek podívali a řekli v pořádku, děkujeme. Bavme se o investicích. Kde jsme byli a co máme před sebou? Jsme v této fázi výstavba ekotechnoparku, uzavření 15 etap a certifikace traťových kompletních systémů. Jsou v dnešní době rozbíhající se adresné projekty a připravují se další projekty na ošetření planety. A to si nechme pro další lidi. Vlastníme více jak za 52 milionů dolarů máme vlastně v majetku, v nemovitostech. Naše aktivum roste. A tady, jak píšu, jsme větší jak v Minsku traktorová stanice nebo jak více než Běloruská národní banka. Toto je za námi, to už jsem vám ukazoval. Jednoznačně tady je Spojené Emiráty, které nám ukazují ten rostoucí potenciál naší dopravy už na veřejném trhu. A teď bych přepnul tedy na ty finanční možnosti, na tu aktivní spolupráci, anebo na tu morální podporu. Já bych tadyhle rozsvítil. Tak jsem trošku vidět. Vidíte tady po stranách, že někdo založil Google. Někde měl myšlenku v Apple. Další vize byla Facebook. Přeposílání zboží z celého světa nebo přes kontinenty. A my teď tady máme Anatolie Eduardoviče Junického, který změní pohled na celý kompletní dopravní systém. Bude za pár měsíců znám jako Elon Musk nebo pan Bazoš, který vlastní Amazon. Je to jeden z dalších lidí, který mění historii planety. A my můžeme tento projekt podpořit našimi investičními možnostmi. Tady, jak vidíte, jsme teď v tuto chvíli ve 13. etapě lomeno 3. Máme zde speciální nabídku pod názvem Inotrans. Právě Inotrans, který v roce 2016 v září zvednul obrovskou vlnu zájmu o naši technologii.
můžou zde i investovat děti, národní list, studenti na občanský průkaz. Máme zde investiční balíčky, které jsou prémiové. Jsou v hodnotách 25 tisíc dolarů. Což znamená, že to je, tuším, něco kolem půl milionu korun. Od půl milionu korun. Ale vy za těch půl milionu korun máte 1 325 000 uzavřených emitovaných podílů startupové společnosti, která ještě v tuto chvíli není na veřejné nabídce, tudíž ona má tu obrovskou možnost dávat veřejnosti takto levné podíly, které se rovnají 1 dolaru. To máte zajištěno konvertabilní smlouvou, je to dohoda o konvertabilní smlouvě, kde vy za investované peníze získáváte spoluvlastnictví na této technologii a v tomto balíčku vy ji máte 53x násobně levnou, než oproti tomu, než dojdeme do 15. etapy a bude to 1:1. To znamená, že třeba takových 20 podílů bude stát 500 000 korun. Ale vy tady ještě za 500 000 korun můžete získat 1 325 000 podílů na spoluvlastnictví této technologie. Tyto balíčky jsou na komplexní, na fixní vklad. Pak ale existují, že jsou investiční nabídky na splátky. Je zde maximální hodnota splátek, termínově je na 10 měsíců. Musím říct, že nejoblíbenější balíček v dnešní době je za 5 000 dolarů, což je asi kolem 120 000 korun, ale získáváte 215 000 podílů, které mají 43x slevu v dnešní době. Ale tuto platbu si můžete rozdělit na 10 měsíců, to znamená, že můžete dávat 12 000 cirka, tak přibližně 12 000 stranou každý měsíc po dobu 10 měsíců. Ale získáte obrovské množství podílů. Pak máme z další. Jsou tady investiční balíčky lidové investiční balíčky, protože tento startovací balíček je za 250 dolarů. A můžete si ho rozdělit na dobu 10 měsíců, což znamená, že měsíční splátka může činit cirkulující tak kolem 650 korun. Ale vy za 250 dolarů získáte při veřejné nabídce, jakmile se to převrátí, tak získáte 6 250 dolarů, protože v konvertabilní smlouvě je jasně a dáno černé na bílém, že vy jste vlastníky nominální hodnoty 1 dolaru. Tak, máme zde další s podepsáním seniorský balíček za 500 dolarů, získáváte 14 000 podílů. Pak je tady stabilní balíček za 1 000 dolarů, kde získáváte 33 000 podílů. A můžete zde zvolit i business balíček, který je
takovým tím druhým nejlukrativnějším balíkem, kde je 72 tisíc podílů. No a úplně tou nejlidovější částkou, která zde existuje, tak je cena $15, kde je 14-násobná sleva a vy tím získáte 210 podílů společnosti. No ale když byste si promítli, že cena Bitcoinu byla 0,80 centů a vy byste vlastnili 210 podílů, a v dnešní době má Bitcoin cenu, tuším, že $9,000. To znamená 210 krát 9,000 krát kurz a máte docela slušné jmění. Co je tou výhodou a jistotou a zajištěním? Jak to, že my získáváme takto levné podíly na této společnosti? No, protože společnost byla ohodnocena na $400 miliard, $867 milionů. To znamená, že byly rozděleny tyto podíly na ty nejmenší kousky a my můžeme vlastnit tyto podíly za pár centů. Ale máme zde nominální hodnotu $1. V dnešní době je cirka jeden podíl tak 0,02 centu. A společnost nám garantuje, že máme nominální hodnotu $1. Tady to je psáno. Podpisem smlouvy, konvertibilní smlouvy a zaplacením podílů se dostáváte do registru vlastníků společnosti Skyway. Nemáte nic mezi tím. Žádný fond, žádnou banku, žádného jiného klienta, který by se zaobíral těmito podíly. V dnešní době je zapojeno více jak 400 tisíc aktivních investorů z 200 zemí světa. Když bychom spočítali ještě neaktivní investory, tak je nás něco přes milion. Co mi tady schovala? A jak fungují naše investice? No, máme zde investora, pak zde máme obchodní společnost Skyway Capital, která přímo vlastní podíly GTI, Global Transport Investment. Tato společnost dělá vývoj, výrobu, zkoušky a propagaci. Propagace je i prostřednictvím nás, prezentací, webinářů, školení, konferencí. No a z toho vypadává technologie. Strunová technologie, kolejnicová technologie, veškeré moduly, které pan Junický vyrobí za naše investice. A jaké máme ještě možnosti do budoucna? Pozor, 15. etapou to nekončí. Jsou zde adresné projekty, do kterých budete moci vy jako teď v tuto chvíli investoři a budete moct ukázat těm lidem, za kterými jste byli teď, předevčírem, včera, minulý týden, před 2 lety, tak jim ukážete, máme adresné projekty. Ale já jsem se ti o tom zmiňoval už před 2 lety. Ale teď je ta možnost pro tebe. Teď ti dávám tu možnost, tu šanci. Teď už to vidíš. Tady je adresný projekt. A z něho vypadnou peníze za 5 let. Spoření máme na 7 let. Penzijní pojištění máme na celý život. A tady bude adresný projekt, z kterého vypadnou několika desítky, já tvrdím, několika
stovky procent zhodnocení z vkladu do adresného projektu, tak my jsme zcela určitě všichni, a tak, jak my to prezentujeme, tak jsme všichni akcionáři této společnosti. Pokud si to chce někdo dát jako půjčkou do společnosti, no tak tady je, že poskytujeme vklad, půjčku této společnosti a za 3 roky nám ona vrátí vklad se 4% zhodnocením. Tak, jak je stáno a dáno a napsáno jasně a čitelně v konvertibilní smlouvě, kterou každý z investorů získává. Tak. Já, když jsem seděl na té schůzce v květnu 2016, tak mě prolítlo několik zásadních věcí mou hlavou. Hypotéka, úvěr, děti, zabezpečení se a peníze, které budou fungovat za mě. A co nám tyto investice mohou zabezpečit? Vemte si, že teď v tuto chvíli dáte buď celkovou částku 24 tisíc korun, anebo si ji můžete rozdělit na 10 měsíců a získáte teď v této etapě 33 tisíc podílů, které se rovnají v nominální hodnotě 800 tisíc korun. To řeší tak nákup nového auta a už poměrně luxusního. Nemusíte koukat na Vojetinu. Co vám další to zajistí? Celoživotní dividendy. Dividendy jsou dědičné. Pokryje to studium, dcery, dětí na vysoké škole? Pokryje. Pokryje to i péče o stáří? Maminku. Já mám maminku 83 letou. Funguje. Fyzicky funguje. Psychicky funguje. Fyzicky už to není takový. 83 let, no prostě moje mamka nikdy nesportovala. Tak stačí těch 800 tisíc korun za 3-4 roky? Máte tam 800 tisíc korun za 3-4 nebo za 5 let? Máte tam na spoříno 800 tisíc korun z vkladu 24 tisíc? No nebudete mít, protože já tu zkušenost mám z toho penzijního fondu. Za 16 let mi dali 160 tisíc korun a co myslíte, že jsem s nima udělal? No dal jsem je do Skyway společnosti před těmi 3 lety, protože tam mi dává mnohem větší zhodnocení než ten penzijní fond. A bůh ví, jestli bude za rok fungovat a existovat. A nebo důchodový nějaký zajištění. Už teď vláda říká, důchodci, spořte si za 1 000 000, ať máte ten 1 000 000 v kapce. Jak jsem řekl, nejlukrativnější a takovej nejžádanější balíček 5 000 korun. 5 000 dolarů za 120 tisíc korun. Vemte si, 2 lidé, pokud chodí do práce, tak mají 40 tisíc korun dohromady. Nemluvím o Mladé Boleslavi. Tam je to dvojnásobek. 10 měsíců si rozdělit 12 tisíc korun. 10 měsíců. A kolik získáte? Ale teď říkám, to je nominální hodnota našich podílů, které, jakmile se vstoupí na veřejný trh nebo začneme být finančně samostatní, a budou plynout ty zálohy z adresných projektů,
No tak tady máme nominální hodnotu 1 dolar a to nám společnost pan Junický garantuje. Černý na bílým v konvertabilní smlouvě. Tak tohleto mě už vyřídí hypotéku, úvěry, nevím, co ještě všechno. Tady mám sny. Tady mám své vize. A já si je chci splnit. A ta spolupráce? I já v mé práci, kde jsem byl 25 let, tak jsem měl různé statusy. A ten první status byl dělník. Odcházel jsem jako projektový manažer pro zahraniční trhy. No a tady v této společnosti máme taky své statusy. Akorát se prostě mají jiný význam, ale mají také jiné finanční ohodnocení. Přijďte si pro informace na konferenci, na přednášky, na školení. Přijďte mezi nás. Já to neuměl. Já se přiznávám, já to v roce 2012 neuměl. Já jsem neznal tyto spolupráce. Ale věřte nám, že tato spolupráce vám dá dvojnásobky, trojnásobky, pětinásobky vašich dosavadních platů. Já vám děkuju za pozornost. Děkuju, že jste vydrželi hodinu a půl u mého webináře. Jsem si opravdu moc vám děkuju, že jste tady zůstali, že jste mě vyslechli. A pokud tento webinář se vám líbil, dejte mi tam i tu odezvu, dejme tomu jako ve škole, ale ne v ruské, ne v ruské. Dejme tomu jako, tak mi rád přijímám výzvy, rád přijímám sebekritiku, rád přijímám, protože jsou to posuny v mém životě. A já se rád učím. Rád učím každý den, protože to vím, že to má smysl. Tak jestli můžu poprosit, prosím, dejte mi ten, ještě se to nahrává, dejte mi ten feedback na tento webinář a pokud se vám líbil, tak za den, za dva bude oficiálně na YouTube kanálu a můžete ho poslat svým kamarádům, přátelům, rodině, ať se na něj podívají a zjistí, co je junického doprava za obrovský potenciál pro nás, pro všechny. Takže vám moc díky, děkuju. A pokud jsou i nějaké otázky, jestli máte, tak se klidně ptejte. Já vám to takhle tímto můžu vám to takhle sdělit. Jinak vás tedy zdravím, přeju vám příjemný večer a na mém dalším webináři děkuju za zpětnou vazbu. Tak já vypínám nahrávání.